Dobrý den, jmenuji se Hana Sichrová a představím vám aplikaci ClarySketch. Doufám, že mě slyšíte. Budu mluvit o tom, jaké funkce a jak se ovládá tato aplikace a jak je možné ji použít ve vzdělávání. Pokud budete mít nějaký dotaz, napište ho, pokusím se ho na konci zodpovědět. Takže tato aplikace ClarySketch je dostupná pouze pro operační systém Android a je ke stažení na Google Play. Výhodou je, že je zdarma, je v českém jazyce, existuje tam dobrá nápověda a nejsou tam žádné reklamy. Proč si tuto aplikaci pořídit? Tato aplikace umí nahrávat to, co píšete na obrazovku nebo kreslíte a zároveň to můžete komentovat, nahrává váš hlas. Vzniká tak přehledné video, které můžete pohodlně sdílet. Teď se vám pokusím pustit ukázku. Takže tady můžete vidět webovou stránku clarysketch.com, kde jsou přístupná videa, která uživatelé veřejně sdíleli. Toto je video, které natočila, předpokládám, nějaká žákyně a jedná se zde o popis mikroskopu. Já vám to pustím, nicméně jsem zjistila, že nebude fungovat zvuk, takže to budu okomentovat já. Tady vidíte, že žákyně kreslí a zároveň u toho popisuje a říká, jak se nazývají ty jednotlivé části mikroskopu. A takto jednoduše můžete vytvářet vy videa. Tak, teď se pokusím přepnout zase zpátky do své prezentace. A popíšu vám tedy prostředí aplikace ClarySketch. Tak to vypadá hlavní nabídka, kde si můžete vybrat, jestli budete kreslit na bílou tabuli nebo na obrázek z galerie, anebo chcete něco přímo vyfotit. Já budu používat kreslení na bílou tabuli, nicméně ty nástroje zůstávají stejné, to prostředí vypadá úplně stejně. Takže když si vyberete, že chcete přidávat popisky kreslením, tak tady vlevo uvidíte nástroje tušku, různé šipky a obrazce. Nahoře uvidíte barvu tušky a výplň. Můžete si vybrat tloušťku tušky a sytost výplně a takto si kreslit. Buď tedy můžete používat různé šipky nebo psát normálně prstem. Samozřejmě to chce trochu zručnosti a vyzkoušet si to. A aby to nebylo jenom klasické kreslení a nahrával se k tomu ten komentář, tak stačí, když začnete mluvit. Tady vpravo nahoře je ikonka mikrofonu, kde vidíte, jestli se váš hlas zaznamenává nebo ne. Je důležité vědět, že pokud nemluvíte a kreslíte, tak ve výsledku z toho videa bude jenom statický obrázek a všechno, co jste nakreslili, se zobrazí najednou. Když budete mluvit zatímco kreslíte, tak se bude vytvářet video a budou vidět vaše jednotlivé tahy. Výhodou je, že když si uděláte minutovou pauzu na rozmýšlení, tak to v tom výsledném videu nebude vidět, protože se to nahrávání pozastavilo. Můžete si sami úplně to nahrávání vypnout, pokud chcete vytvořit jenom jednoduchý obrázek. Pokud jste tedy kreslili a mluvili u toho a už chcete skončit, tak nahoře vpravo je čtvereček pro zastavení. A když jste tedy zastavili, tak vidíte, co jste vytvořili. Můžete si to přehrát, můžete pokračovat v kreslení,
nebo to můžete sdílet. Vlevo dole je taková ikonka zajímavá a když na ní kliknete, tak se změří hluk ve vašem okolí a pomocí toho se nastaví lépe mikrofon. Když jsem tuto aplikaci zkoušela, tak jsem měla právě problém s tím, aby se můj hlas dobře nahrál. Je dobré použít toto tlačítko, případně přímo v té aplikaci v nastavení se dá taky ručně zvýšit citlivost toho mikrofonu, abyste byli dobře slyšet. A pokaždé, když vlastně dovytvoříte nějaké video, tak se vám automaticky uloží do aplikace a vy je uvidíte takhle v té hlavní nabídce. Tady odtud je můžete buď smazat, nebo s nimi dále pracovat, znovu pokračovat v kreslení, anebo je sdílet. Když si vyberete to sdílení, což je tady to tlačítko, tak musíte být připojeni k internetu a dále musíte vyplnit název, pak jestli chcete, aby ta kresba nebo to video bylo veřejné nebo neveřejné. Pokud je veřejné, tak si ho může kdokoliv přehrát na webu klerisketch.com. Pokud je neveřejného, tak si ho přehraje jenom ten, kdo bude znát přesný odkaz. V dalším kroku si vyberete pomocí, čeho chcete sdílet. Nabídnou se vám sociální sítě, jako je Facebook nebo Twitter, a nebo Gmail, případně úložiště, jako je Google Drive. Když jsem si vybrala nabídku sdílet pomocí Gmailu, tak vlastně jediné, co bych musela udělat, je vybrat, komu to chci poslat a zadat jeho e-mailovou adresu. A příjemce obdrží text, ve kterém je odkaz, na kterém si to moje video spustí. Výhodou je, že příjemce nemusí mít zařízení s Androidem, nemusí mít staženou aplikaci, jenom si otevře internetový prohlížeč a dívá se na výsledné video. A jak by se tedy tato aplikace dala využít ve vzdělávání? Vidím v tom potenciál ve vyučování na dálku, a možnost v tom, že se to video dá opakovaně přehrávat, a určitě nejen ve formálním vzdělávání se toto dá využít, ale i při nějakém doučování nebo speciálních kurzech. V tom formálním vzdělávání záleží na tom, kolik tabletů je ve škole k dispozici a jestli s nimi mohou pracovat i sami žáci. Učitel může tuto aplikaci využít buď tak, že natočí video, nějaký návod pro svoje kolegy, a nebo poté vytvoří video, ve kterém vysvětlí nebo shrne učivo žákům. Pokud zjistí, že žáci dělají tutéž chybu, tak jim může takto vysvětlit nějaký matematický příklad nebo pravopis. Určitě touto cestou jde také zadávat domácí úkoly žákům. Můžete jednoduše ofotit zadání a okomentovat, co mají, jaká cvičení mají žáci dělat. Také by tímto způsobem šlo opravovat domácí úkoly, kdy zase ofotíte domácí úkol a okomentujete ty chyby v něm a jak by to měli žáci opravit. Případně pokud se škola, třída chystá na školní výlet nebo na nějakou exkurzi, tak učitel může v tom videu ukázat, kudy se půjde nebo kde mají žáci čekat. A pokud tuto aplikaci budou využívat žáci, tak mohou tímto stylem vysvětlovat učivo svým spolužákům, tak jako byla ta ukázka popis mikroskopu, tak mohou popisovat jiné učební pomůcky nebo co zajímavého viděli ve svém okolí. Případně takhle můžou se podělit o nějaký svůj výlet. Abych to shrnula, tak tato aplikace Clery Sketch umožňuje přidávat popisky k fotografiím nebo kreslit na bílou tabuli a k tomu přidávat hlasový komentář. Pokud se vám z nějakého důvodu nechce používat ten hlasový komentář, tak ho můžete vypnout. Ale pak vlastně dochází jenom k takovému zjednodušenému kreslení, vytvoříte takový kreslený návod
A proto třeba existuje jiná aplikace, jmenuje se Skitch a má trochu podobnou ikonku. A tato aplikace právě umožňuje přidávat popisky k fotografiím a takovéto textové popisky. A zase máte možnost tento okomentovaný obrázek nějak sdílet nebo si ho uložit. A výhodou je, že aplikace Skitch je dostupná nejen pro Android, ale i pro operační systém Windows a iOS. A nevýhodou je, že je pouze v anglickém jazyce. Doufám, že jste se dozvěděli něco nového, že si aplikace vyzkoušíte, použijete je případně i ve vzdělávání nebo mimo tuto sféru. A já vám děkuji za pozornost a přeji příjemný den.